Takže čaute, tu je Dym Trojca a vítajte pri ďalšom dieli. Suroviny. No, tak. Omlouváme se za občasné přerušování videa, ale jak si nás tu na serveru otravují, takový zlý lumpovi. A tenhle není lump, ten mi dal 25 dia. Ano, ale spamuje více jak lumpové. Jop. Ale je tu admin, takže kdyby něco udělali, tak by jsme i zažalovali na policii. Na policii s hračkama. Pomoc, policie s hračkou. Tak nahoře máme už patro hotový, jo? Jo. On mi ho, jak se to povede, hodí kobl? Fuj, on vraca. No, on mi dává cobblestone a teraz že vraj vraca. Ble, to je nechutné. To ti řekne každý druhý Čech, že vyzvracíš itemy. Já už jdu. Tak. Co chceš točit s náma? No, spýtam se. Jep. Já jsem Slovák. Lol, ty jsi jediný Čech a my jsme Slováci. To nevadí. Já se vás nebojím. No, a ten domeček prostě nebude ultra hezký, ale něco málo jsem zatím pokutil. Tam jde o to, že bude sloužit dobře, že si prostě schováš a máš klid. Já jdu. Dědina. Já nejsem... kdo mi dal TP? Kdo mi dal TP? Nějaký zdiavec má. Jop. To já nevím, já teleporty nepoužívám. Já jsem línej něco psát, já chodím pěšky. Takže máme tu halbloky, sklo, uhlí, šípy. Koženou vestu tu si můžu nechat u sebe pro jistotu, hlínu si nechám. Jo, já už... Když tak a bone mealy a saplingy, jestli chceš. Jo, já dám TP na tebe. Jo. Ako sa voláš v hre? V Chemse, či ako? Chemse 78. Jo. Opřími to, lebo ja som omylom dal home inde. Jež tu? Jop. Takže kolik máme v pesek? 43, to se dá. No. A pozri, čo mám. No, tak mi hned tři vyzvracej. Jop. Zeber si. Počkej, já ti dám. Wop, wop. Wop, wop, wop. Wop, wop. Jsme bohatý. Děkuju. Zač. Ale... Krumpa. S náma. Počkej, Omer Sirin může bývat s námi? Kdo? Ten Opule? Omer Sirin. No záleží na tobě, mě to nevadí. Já ho chcem tu. Tak si ho vem, předně. Jo, jdu potěžit strom. Ježiš, ty chyby, neznášám chyby, já samé chyby mám. Myslíš v gramatice?
ne v gramatice, ale že počkej. Napríklad to vidíš? A toto napíšem spolu. No, to se stane. Jo. Zabírám si horní patro. Jo. Ale máme společné věci, ne? Já si nechám jenom privátní čestku na diamanty, aby nám je tam ten který ho neznám, nespapal. Jop, a já si urobím čestku. Sorry, dám ti crafting. Dík. Já chci hodit nahoru, protože já mám rád vejšky, já se stejně časem udělám bydleníčko někde na stropu. Já si udělám čestku, kde budem mít také, že nechci. Udělej si svoji, prostě soukromou, ať... Jo, on jde k nám. Jo. Dal jsem TPAC, a kde je? Já je tam je. Jo, růžička. On má nějaký itemy, nebo? Čo? On má nějaký itemy? On nevím, ale chce bydlet s náma, on se pýtal, že kde může bydlet. Jo, takové. Jo. Není chudák sám, smutnej. No. On dal left game, či on išel jinam. Oh my god. Oh my god, přesně. Tady před domečkem je červená růžička, kdo mi ji zbourá, tak ho s ním. Dobre. Já budu asi těžit, hele. Zjedz ma tvoju růžu. Ne, já ti ji vrátím. Já si zasadím kaktus domů. ty jsi udělal tu farmičku? Jo. Op! to ti tak hledám. Zoberem ten vid. Že mi zvětšit, jestli chceš. Teď nám to je i stačí, ne? Potřebujem jíst, lebo furt běhám jako troll. Keď mi teda nelaguje to natáčanie, tak možno, keď bude tento chemse ešte dneska chcieť, tak by sme aj natočili multiplayer Let's Play z Assassin's Creed, či ako to je. A chcel by si? Assassin's Creed myslíš mapu nebo hru? Mapu. Přes co to chceš udělat? Přes hamači? Jo. Mohli bysme. Tak to je dobré. Máš nějaký CD nebo jsou doma? Doma? Nevím. Jo, ne. Nemáme CD už. Oh. Ale bone meal máme, takže udělám si s bone mealem CD. Když vůbec máme ten bone meal. Máme nahoře. Nahoře? Jak se dostat hore? Já jsem hodil dolů nahoru, protože dělám farmičku. Aha. Ale dáš mi bone meal? Teď, spadl jsem. Thank you. Máš všechny? Já udělám teď CD. Jo. Nebo můžeš nechat vyrůst bone mealem obilí a spadne ti z toho seed. Jo, a je to je logický. A padá jich víc, spadly dva hned. No. Můžeš si udělat chlebíky. Jo. Děkujem. Nemáš ještě vzadu potom, jestli máš síry, tak tady ještě místo. Já jdu asi těžit. No, teď ne, teď zase mi skončilo natáčení. No, skončí natáčení. Takže doufám, že se vám tento díl páčil a dajte like, odber a tak dále. Takže... Zatím ahoj. Čau.